Dobrý den, moc vám děkujeme, že jste si vybrali techniku právě od nás, tenhle ten konkrétní tip. Takhle jste si to od nás přebrali, my vám teď ukážeme, jak to snadno a rychle zapojit krok za krokem. Jdeme na to. Doporučujeme stavbu začít přípravou stojanů na výkonové bedny, vyndáním a rozložením. Uvolníme šroub, bez síly jenom roztáhneme nohy, aby se nevstřímily, posadíme do toho stojan, šroub zase utáhneme, hned utahujeme do síly, dokud necítíme odpor. Dále uvolníme tento šroub, vytáhneme teleskopickou tyč, dáme pojistku podle toho, do jaké výšky potřebujeme a opět utáhneme, dokud necítíme odpor. No a stejným způsobem připravíme i druhý stojan. Jakmile máme stojany připravené, jdeme k výkonovým bednám, vyndáme je z obalu. A každá bedna má z druhé strany úplně stejnou pojistku. Tu uvolníme a bedny do tohoto otvoru umístíme na stojany. Opět citem do odporu utáhneme pojistku. Kompletní seznam techniky najdete zde na seznamu na krabici. Vezmeme zdrojové kabely, ty zapojíme do beden. Jako další krok vyndáme mixážní pult a připravíme si ho. Poté si vezmeme zdrojový kabel od mixáku nebo mixážního pultu a zapojíme ho. Do Master L, Master R zapojíme tzv. XLR kabely a těmi propojíme již připravené bedny na stojanech. Druhý konec na bedně do Input 1. To samé i u druhé bedny. Při vyndávání mačkáme pojistku Push, nic nerveme, jde to potom úplně snadno. Stejně tak u mixážního pultu, kde je ale pojistka na kabelu, kterou zmáčkneme a vyndáme. Celkem nám zbydou 3 kabely, které zapojíme do elektřiny. Do šavle 1 neboli sloupce 1 zapojíme vždy mikrofon, a to tak, že vezmeme XLR kabel, zapojíme a druhou stranu strčíme do mikrofonu. Pokud budete potřebovat stojan na mikrofon, tak taky není problém, pouze otevřete 3 spodní stojnice, zde pojistka. Otevřete pojistku, slezete dolů, pojistku zaklapnete, stojan postavíte. V tu chvíli uvolňujete tady gumovou pojistku, vytáhnete si mikrofon nebo stojan na mikrofon, jak potřebujete. A finálně zde nastavíme a zde uvolníme, hop, nastavíme, pak ještě si můžete nastavovat takhle, kdybyste chtěli. Mikrofon a mluvíte. V malé taštičce v krabici najdete kompletní příslušenství na zapojování jednotlivých zařízení na hudbu. To znamená synčové kabely, redukce na iPhony, redukce na USB-C, redukce na flešku a další. Pro zapojení reprodukované hudby používáme vždy tzv. synčové kabely, kdy R dáme do R do červeného konektoru a L do bílého konektoru. V našem případě bude zdrojem pro reprodukovanou hudbu iPhone, tedy vezmeme redukci na iPhone, zapojíme do jacka ze synčů a druhý konec zapojíme do iPhoneu. Tím máme kompletně propojeno. Když máme vše zapojeno, než zapneme bedny, tak si zkontrolujeme, že hlavní ovladač hlasitosti, tzv. master na mixáku, je úplně stažený dole, stejně tak červené poťáky, potenciometry na jednotlivých šavlích na celém mixáku jsou úplně otočeny doleva. Nyní můžeme zapnout bedny. Že je vše správně pod proudem, poznáme tak, že při zapnutí se rozsvítí kontrolky. Na nastavení beden nesaháme, necháváme potenciometry
uprostřed, tak jak jsou již nastaveny. Mod necháváme na music a na tyto další čudlíky taky nesaháme. Nyní nastavíme úrovně na mixážním pultu, kdy master vytáhneme, aby žlutá čárka byla na 0, zhruba na 0 decibelech. A když chceme nyní mikrofon, přejdeme zpátky na první šavli a červený potenciometr vytáhneme do úrovně, jak potřebujeme. Takže když začnu mluvit do mikrofonu, tak slyšíme, že hudba jde z beden. Když budu přidávat, bude to víc a víc. Nesmí se nám nikdy rozsvítit tak tohleto červené světýlko. A úplně stejně, když máme zapojenou hudbu, pořád je master žlutou čárkou na 0 decibelech a na 7-8 šavly potenciometr červený vytáhneme dle potřeby. Nikdy se nesmí stát, že začne svítit tadyhle ta červená tlačítka, ať už když mluvíme nebo při jakémkoliv zvuku. Musíme hlídat, aby to nešlo takzvaně do červené. Ohledně žlutých potenciometrů, modrých potenciometrů, těchto černých, těchto červených a zde těchto tlačítek vůbec je neřešíte, úplně je ignorujte, protože to jsou panoramata, clony, zde máme rozdělení ještě na efekty, možnost jejich přidávání neřešíme. Zajímají nás pouze červené potenciometry a master. Nesmíme jít do červených. Tím máme hotovo. Máme zapojeno. Jak vidíte, všechno nám funguje. Akce může začít. Vidíte, že můžeme i simultánně takhle ladit úrovně jednotlivých věcí. My vám děkujeme, kdyby vám ani tohle nestačilo, tak nám zavolejte, napište, hned budeme reagovat, pomůžeme vám a užijte si vaší akci. Ahoj!